Byli určitě v Tatranu, začínal jsem ve sportovní hale na Kotlářce, přivedl mě k tomu brácha a takhle začínaly moje začátky. 12. Rozcvička po nějakým těžkým tréninku. 15. Doufám a věřím v to, že to bude nějaká týmová soudržnost, protože všichni jsme tam věkově stejně staří, takže by to mohlo v tomto ohledu fungovat. Chceme odbojovat každé utkání a spolu s týmovou a nějakou herní disciplínou se dostat co nejdál v playoff. Jsou hodně nestabilní, řekl bych, ale když už přijdou, tak je to, myslím, že to je naprostá bomba. Hlavně ta naše akademie, když dokáže vytvořit dobrou atmosféru, tak je to vždycky super. Asi tu specifičnost naší haly, protože myslím, že těm soupeřům se tam nehraje úplně dobře a my, když jsme na to zvyklí, tak to můžeme v náš prospěch trošku využít. Asi myslím si, že to, že nebude moc úplně potřeba co říkat, protože všichni se na tu sezónu strašně těšíme a už budeme chtít co nejdřív zahájit to první buly. Jsme mladý, dravý a cílevědomý tým.